Žeranky, stůjte. Tak ale to tam už. Víte se. No. To je strom úplný. To je úplný strom. Ne, dobrý věděk. Se máte a upiště tam něco je. Krásná, vole. Ne, to je úplně jak hovnu, vole, pojď, jako už jak pojď, pojď, vole, pojď. Jsi si krásná, udělanou? Manikur. A to strašně kouje. A ty kurva vlásky no. S těma tankama, vole. Jdeme dál, nebude. Pojďme dál. Kamera nemá mikrofon. Tady jsou jediný dva normální lidé. Poprvé v životě jsou normální. Zde jo, prostě živu klasiká. A tak, vám mu ukážeš, jak mi ti dostá po tom šolirovi, vole. A to máš, tak ten se zachoval někdy dnešní své premi titul, vole. Já pičo, sráme ty děvky. Sráme ty zmrdy, ty děti hrajou, vole, na to, že je písají, vole, že je jejich a paní. Co to je, ale? Já? Já mám podobné auto, co jsem si myslím. Takové auto, když jenom jedničkáři. No tak pozor! Jedničkáři, dýchají pouze jedničkáře. Jo? No. Já jsem měl nějaké dobré jídlo, jinak na úsku.